Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. Jelikož se dnes na akciových trzích neobchoduje, nebo tedy hlavně na těch amerických, v Česku se obchoduje, tak bych chtěl udělat video na jednu skvělou stránku, už jsem ho tady dělal a chtěl jsem se opět na tuto stránku vrátit a podívat se, jak by mělo vypadat mé optimální portfolio, pokud bych tedy z něho odebral české společnosti a slovenské společnosti, jelikož tento portfolio tracker je tedy nedokáže bohužel najít a zhodnotit, tak jsem udělal své tedy aktuální portfolio bez českých společností a byl jsem zvědavý, zda to moje zastoupení, které by tedy bylo v top 10 společnostech, takhle na 100%, zda by bylo optimální, co se týká minulosti, zda by tedy mělo nejvyšší výkonnost, nebo zda by mi to právě tento skvělý nástroj nějak upravil, tedy jejich jednotlivé zastoupení. Na to se tedy můžete těšit v dnešním videu na pohled na optimální portfolio a potom se ještě podíváme na to, jak můžete porovnávat jednotlivé společnosti, co se týká výkonnosti. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Zítra se tradičně podíváme na update mého akciového portfolia, až budou trhy tedy otevřeny. Dnes jdeme na tuto stránku, kterou už jsem v dřívější videí ukazoval. Ti z vás, kdo jste tady nový, tak chci ukázat znovu stránka Portfolio Visualizer, kde se právě můžeme podívat na různé možnosti, co se týká analýzy a predikcí. Já se první podívám na portfolio optimalizace, na optimální portfolio podle určitých ukazatelů a potom se ještě podíváme na další část, a to backtest portfolio, což je tedy porovnání třech různých společností, která společnost měla nejlepší výkonnost, co se týká minulosti. Takže my jdeme na portfolio optimalizér, optimalizaci portfolia. Já už jsem si to nastavil, tady se jenom podíváme, co můžeme nastavit. Nastavíme rok, od kterého chceme tu optimalizaci provést, podívat se tedy na to zhodnocení, podle jakého kritéria to chceme optimalizovat. Myslím si, že Sharpe ratio je velice dobrá optimalizace. Potom vložíme 10 společností a jejich alokace dohromady musí dávat 100%, takže pouze top 10 společností z vašeho portfolia. A potom nastavíte minimální velikost jejich zastoupení a maximální. U mě maximální zastoupení jedné společnosti chci maximálně do 20% a minimální může být klidně 0, ale nastavil jsem 5%, na to se podíváme. Když tedy podíváme na mé portfolio top 10 společností, když jsem právě odebral společnosti z Česka jako ČES, Komerční banku, Colt a společnost Gevorkian, která právě tato platforma, no tento vizualizér, je tedy bohužel nedokáže vyhledat a nenajde, tak na prvním místě by byla Microsoft, potom Intel, AT&T, Verizon, 3M, Bank of America, Scotia, Pfizer, Alphabet, Meta a Wells Fargo. Toto zastoupení mám samozřejmě nižší, ale musel jsem to dostat na 100%, takže potom, když jsem to tady rozložil tak, jak to mám v současné době v portfoliu, tak jsem to vydělil a do každého portfolia, do každé složky portfolia jsem tedy přidal stejnou část. Takže vidíte zastoupení od 12,9 až do 8%. Nejnižší zastoupení pro tu optimalizaci 5% u jednotlivých společností a maximální zastoupení u jedné společnosti 20%. Dáme optimalizaci a provede nám to optimalizaci. Když se na to podíváme, tak optimalizace nám nezačala od roku 1985, ale až od roku 2013, protože v roce 2012 teprve začala obchodovat Facebook nebo tedy Meta Platforms, takže máme to pouze od roku 2013. Takhle vypadá tedy mé zastoupení mého portfolia a teď se podíváme na optimální portfolio podle maximálního Sharpe ratio. Když se na to podíváme, tak Microsoft by měl mít zastoupení 20%, Intel jenom 5%, AT&T taky jenom 5%, Verizon taky jenom 5%, 3M taky,
Bank of Nova Scotia taky. Pfizer, což je zajímavé, by měl být taky skoro 20%, 19,7, což je pro mě zajímavé. Alphabet 20%, to je i očekávatelné, protože těmto společnostem technologickým se opravdu daří a dařilo. Meta nějakých 10%, což je taky zajímavé, a Wells Fargo pouze 5%. Teď se podíváme na tu optimalizaci zde. Zainvestovali jsme 10 000 na začátku a u mého portfolia my jsme se dostali na hodnotu 30 000 dolarů, ale u toho portfolia optimalizovaného my jsme se dostali na hodnotu 43 000 dolarů. Když se podíváme na maximální poklesy nejhorší roky, vidíme tady maximální pokles 32, ten je v podstatě stejný. Nejhorší roky 27, 29, to je taky skoro stejné. A když se podíváme potom na růst, tak tady bohužel už vidíme ten velký rozdíl a vidíme tady růst do 12% v porovnání se skoro 16%, takže 4% vlastně bych ztrácel, kdybych to portfolio v minulosti nenavrhl takhle správně optimálně. Samozřejmě díváme se na pohled do minulosti, takže to nemusí být i v budoucnosti, ale je to takový zajímavý pohled, zajímavá stránka, jak se podívat na naše portfolio, jak by se mu dařilo a možná bude dařit i v budoucnu. Tady vidíme, nejvíce se rozevírají ty nůžky tady v období konce roku 2021 a teď je tady vlastně konec roku 2022. Tady vidíme ty roky, optimální portfolio červené, kdy vlastně poráží to portfolio moje a samozřejmě vidíme, že někdy dokonce se daří i tomu portfoliu mému, tady o trošičku, tady taky o trochu vyšší, tady plus minus stejně, ale potom jsou tam ty někde větší rozdíly, případně i menší poklesy. Tady to tedy vidíme, celkové zhodnocení 12% a 16% optimální portfolio, takže rozhodně si můžete zkusit, jak vypadá vaše portfolio, jak by se mu vedlo v porovnání s optimálním portfoliem podle tohoto nastavení, například Sharp Ratio. Když se vrátíme zpátky na stránku Portfolio Visualizeru, tak bych vám chtěl ještě jednou ukázat portfolio nebo tu možnost backtestu. Dáme tedy backtest portfolio. Opět od roku 1985 zase nastaveno 10 000. A teď se jdeme podívat na nastavení tří společností, porovnání nějakých tří například technologických společností. Já porovnám společnost Microsoft, protože je to moje jedna z nejoblíbenějších společností. Potom porovnám společnost Alphabet, kterou máme v svém portfoliu. A teď můžu buď přidat společnost Meta, můžu to mít jenom tři společnosti, jak vidíte, tři portfolia, nebo tedy dám tady společnost Apple, kterou sice ve svém portfoliu nemám, ale vlastním ji skrz Berkshire Hathaway. Nastavíme tedy 100%, 100%, 100%, pouze jedna společnost v zadaném portfoliu. A teď můžete si zkusit tipnout, která z těchto společností bude mít nejvyšší výkonnost za toto období. Samozřejmě to období bude kratší, protože například společnost Alphabet byla asi na trhu založena tedy později. Takže zkuste si tipnout, jdeme se na to podívat. Ano, jsme tady od roku 2005, od roku 2004, společnost Alphabet, my se díváme na období od roku 2005. Tak zkuste si tipnout, která z těchto společností má, nebo měla tedy nejvyšší výkonnost a jdeme se na to podívat. Nejvyšší výkonnost, když se na to podíváme, co se týká dlouhého časového horizontu, měla společnost Apple 31%. Dále společnost Alphabet 17,5% a nejhůře na tom společnost Microsoft pouze v uvozovkách 15%, i tak stále je na tom lépe než průměr indexu S&P 500, který mívá kolem 10%. Když se podíváme na maximální růsty a propady nejlepší roky, tady vidíme dokonce zhodnocení přes 100%, u Microsoftu pouze 60%, nejhorší roky, tam už nějaký rozdíl je, v řádech desítkách procent, takže tam už aspoň nějaký rozdíl je, ale potom maximální propad, vidíme, že tady ten rozdíl zas tak velký není. Když se podíváme na graf, tak to tady vidíme, na začátku plus minus jsme na tom byli stejně, ale vidíme, že se nám ty nůžky rozevíraly, tady potom ke konci roku se nám ty nůžky mezi Alphabetem
a Microsoftem už tak moc neotevřeli, ale stále mezi Alphabetem, Microsoftem a Applem jsou tedy dosti rozevřené, jak můžete vidět. Tady jsou ty porovnání, kdy se dařilo, které společnosti více, případně poklesy, a tady to maximální zhodnocení za to období 15%, 17,5% a 31% u společnosti Alphabet, což je velice pěkné zhodnocení. To je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete nějakou malou částkou podpořit. Ti z vás, kteří už se podpořili, moc krát děkuji a rozhodně dám brzy hlasovat, do čeho bychom to mohli dát, jestli například do nového mikrofonu nebo například do předplatné Wall Street Journal nebo Simply Wall Street a tak dále a tak dále. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně napište porovnání, když ho uděláte, jak dopadlo vaše portfolio v porovnání s tím optimalizovaným podle například Sharpe Ratio, zda jste měli nebo máte to portfolio lépe postaveno než podle tohoto zhodnocení, rozhodně bych byl nebo jsem zvědavý. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.